Siren R4 přináší nejvyspělejší technologii snímání, která kdy byla vyvinuta. Kombinuje inovativní snímání vlastně Speed Sensing s novou funkcí Wave Sensing, což umožňuje filtrovat falešné indikace záběrů. Hlásiče Siren R4 eliminují falešné indikace záběru i během extrémních podmínek, od nejsilnějších větrů až po driftující traviny při zvýšeném průtoku řek, dokonce i při lovu zhoupající se lodi. Přesto hlásiče Siren R4 stále dokážou registrovat všechny potřebné informace k lovu. Nabízejí až 5 snímacích programů, tak aby byly použitelné za každé situace a při každém způsobu lovu. Mají možnost nastavení funkce Wave Sensing, která indikuje záběr až po 30 cm posunu vlasce přes indikační kolečko. Rychlostní snímání Speed Sensing je vhodné pro méně extrémní podmínky a klasická citlivost hlásiče je vhodná pro lov, kdy očekáváme opatrné záběry, například při lovu metodou Sigrid. Mezi funkce hlásičů Siren R4 patří tlačítko pro přepínání mezi 5 barvami LED s 2 možnostmi nastavení jasu, 8 možností nastavení tónu, 8 možností nastavení hlasitosti, rozlišení zpětného pohybu vlasce při tzv. Padáku a 4 možnosti pro nastavení barvy LED diody a zvuku. Přípojka MMCX nabízí napájení svítících swingerů Night Glow Bobbins a Swing Arms. Balení hlasičů obsahuje také adapter k připojení klasických swingerů NESH. Hlásiče Siren R4 jsou také dodávány s ikonickými gumovými a odjímatelnými ušima. Na závitu hlásiče je podložka pro vymezení vůle a pro snadné vyrovnání hlásiče na vidličkách nebo hrazdě a stojanech. Samozřejmostí jsou gumové ochranné kryty pro bezpečný transport. Jsou napájeny pomocí běžně dostupných baterií typu 3A. Při poslech Siren R4 nabízí vysoký výkon a daleký dosah za všech podmínek i za těch nejextrémnějších. Replikuje tón a barvu LED diody z každého spárovaného hlásiče Siren R4. Při poslech R4 má integrovanou baterii, která se dobíjí pomocí USB, kdy je její výdrž garantována až na 20 týdnů. Při poslechem R4 se dá také dálkově aktivovat zadní LED diodu a homecoming pro bezpečný návrat na vaše lovné místo, když zavážíte montáž nebo když zdáváte kapra za tmy. Disponuje také funkcí vibrací, alarmem proti krádeži a varováním před vybitou baterií. Hlásiče a příposlechy Siren R4 jsou k dispozici jednotlivě nebo v setech po 2, 3 a 4 kusech hlásičů, kdy obsahují příposlech. Na všechny registrované hlásiče a příposlechy garantujeme záruku 2 roky.